Tak ale třeba viděl, teď budovali jakou dobu ty balisty, už minulou sezónu je ukazovali, už tady na začátku byli, takže celou dobu víš, že tam chystají past a budujou skurvený balisty, tak proč jim to je řek? paměť lidstva. No a co jako to lidé prožili budování balist, tak a tím to kurva řekne. Já jsem Medojet a tohle hmm. jsou moje streamy. Vtedy ona? Bych na ně moc nesázel. Ale no, tak trochu doufám, že Daenerys, jakože prostě to neskončí aspoň tak úplně takým tím stereotypně dobrým koncem. Že to teď už bude prostě jako OK. Takže tohle to království prostě nemůže mít normálního krále. Prostě ne. Tady jsou všichni v prdeli. Jakmile se někdo pokusí být normální, fuck that, víš co? <laughs> tady jsme prostě, prostě si tady žijeme v absolutní magorárně, tak to u nás chodí. To si říkám, že by mohlo být docela fajn. Nejsmutnější je, že jeden dobila město za jeden díl s pomocí jednoho draka. Jo no, jo no, přesně. To jsem si jaký říkal, kdyby zůstala tam, kde byla, než ten drak vyroste, pak tam přiletěla na jednom a prostě jenom sundala celý město, tak je to v pohodě. A proč umřel Jack Sparrow takhle debilně? <laughs> Možný, že netrefil to, cože? Mění je treflo to draka, každý drak letěl zprava. A on, otočte to doleva. <laughs> Smutný je na tom všechno. Jo, ono. Můj původní plán byl nezničit město. <laughs> to je hezký původní plán. Čau, když všichni got, tak na to asi začnu koukat od čestky. Já. Jako je to dobrý, a od, čest, od čestky je to úplně špatný, no, takže. Nebo horší mnohem. Třeba bládene ve skutečnosti zlá, jenom všem celou tu dobu lhala. No tak ono dává smysl, že jako by z těch událostí, co se jí tam staly, zmagořila, ale tohle bylo prostě hrozně rychle natočený, takže to ve finále dávalo smysl. Něco jako Anakin a jeho zabití těch Taskenů ve druhém díle. To bylo taky prostě úplně hrozně takový Zničení. nebo spíš Anakiného zabití Younglingů, víš co, ve trojici. To bylo taky prostě, jako oni ty věci dohromady by mohly dávat smysl, ale potřebovalo by to pár scén, nějaký setup k tomu a neudělat to takhle hrozně zběsile. Čau Dominiku, čau mistři Incognito a na zdar v... Floexi? Floexi? Nic takového. Jsem ten, co zabil Jamieho Holanistra. Haha, <laughs> dobře. Je divoků, co dávalo, cože? Jako, že mu zabili mámu, to jo, tam to relativně dávalo smysl. Ale jak tam bylo, že zabil i děti, mi přišlo, že to bylo takový jako trochu, p trochu mimo. A ten rozhovor potom byl strašný. Ten rozhovor potom to zkazil asi víc, jako jinak ta scéna jako taková by byla v pohodě, ale potom jako všechny i děti, <laughs> tak to bylo jaký wow, dobrý a na kine zase jako. Takže mu to jako potom nebylo ani třeba, nebo já nevím, ten rozhovor potom byl takový prazvláštní, jako většina scén, kde byla Padme a dohromady. Ne. Páne bylo nezabíjet nevinné, však se mohl drak proletět nad městem, vychlet ohně na, trochu ohně na hradby, jo? no, na tu růdou baštu a takhle, prostě bylo by to v pohodě. Když Daenerys neměla žádný lodě, proč tam bylo to loďstvo fake Jacka s perou? <laughs> Prostě tam bylo, chtěli střílet na draky, mysleli si, že poletí z moře, teď letěla z moře, takže jako... Oni hlídali nějak tu zadní stranu toho králova přístaviště, že jo? Já jsem nepochopil, kde vzala tu armádu, asi si půjčila skillset od Night Kinga. <laughs> jako to bylo taky takový zajímavý no, v předchozím dílu nebo po té... po, po té bitvě to vypadalo jakoby s Night Kingem, že jo, to vypadalo jakoby najednou neměla skoro žádný lidi a potom co skončí, prostě potom najednou má zase hromady všech jako v pohodě. Zdravím tě, Medvedovo dvojče. Na no zdar, Embrisi. Mm -hmm. Jo, no. Iris could burn them all. Den iris, nejsem jak můj táta a pak je všechny spálí. Mě třeba nedává smysl, že draci byli schopni bez přestávky přeletět celý moře, ale tak zvládej to i ptáci. Jo, no. Drbal všetkých potom emotivní scéna, protože nikdo Anakinovi nepředepsal antipsychotika. Krabička z holofu by všechno vyřešila, OK. Mě no, mě napadá, když jsem se díval na videa u koně se o že každý z nich přinesl do světa něco nového. Aby se randady zrušili království a přešli na demokraci. Hmm. to by bylo cool docela. A mě nepozdraví, aby tu si nevšimne, co? Jsem tě zdravil. Dávno už jsi tady půl hodiny. Nebo dobře, možná ne. Si nepamatuju přesně ty začátky. Po té bitvě to vypadalo, jako by přežili jenom ti důležitý. No, jako jo, no. A je v knize napsaný, že někdo letěl na ten neproskoumaný kontinent tři roky v kuse. Jo, něco takového tam bylo, no. A i proskoumal nějaký ten kon... Na jednom tom kontinentu přežilo žilo něco hrozně... Já jsem o tom kdysi začal psát scénář, pak jsem se na to nějak vysral. Ves nevím. Krutor. Daří se dobře. Tak. Hej. Okay. Takže jsme probrali. Draci očividně vydrželi celkem dlouho. Jo no. Jako tři roky. Vím, že existuje nějaký pták, co umí spát zatímco letí. Počkat. Huken sleep while flying. Tady to. To umí, to umí normálně spát, zatímco to lítá, jako. Tady můžou zůstat ve vzduchu týdny. když se dávají šlofíčky deseti vteřinový, takže já nevím, kdyby ty draci měly něco podobného, vzhledem k tomu, že jsou to magické stvoření a tak. Mach. Demokracie by byla fajn, mohl by vládnout Bren, protože všechno vidí a ví, takže by byl spravedlivý, mohl by aha, předávat vědomosti dál, aby demokracie vzkvétala. Wow. Long live the Lord of the Rings. To je ono. Jak by dostal, když... cože? Jo, Tywin. Dostal, když už se na King's Landing proti Aerysově, by se to nestalo. Si, hm. Asi jo jeho čkat v Eragonovi. Měla Eragon se Safirou problém doletit na ostrov přes den cesty, ale prolítal velkou bouří, takže těžko říct. Tak to jsou trochu jiný draci, že jo. Teď hra o trůny, ale už asi budeme nějak, doufám, končit s řešením hry o trůny, abych potřeboval dostřídat tohle z toho video. A moc daleko jsem se zatím nedostal. I když. No, to není tak hrozný, když se na to člověk podívá takhle. OK. Delegaci a pak je. Tohle to má být nahoru. Bren hlavně, že vše ví, tohle říct nemůže, aby zabránil masakru. <laughs> Bren je takový jako divňák, no. Celkově s těma informacemi je dost skoupej. Třeba kdyby jim řekl jako, hej víte, až poletíte normálně k tomu královu přístavišti, nebo pouřenímu konci, nebo já nevím, kam, whatever, byste si mohli dát trochu bacha, mají tam úplně obří balisty, které jsou udělané tak, aby zabíjeli draky a je tam obří loďstvo. <laughs> jako jo, ale vidíš současnost, že jo? Věci se stali a dějí, no právě. Tak ale třeba viděl, teď budovali jakou dobu ty balisty, už minulou sezónu je ukazovali. Už tady na začátku byli, takže celou dobu víš, že tam chystají past a budují skurvený balisty, tak proč jim to je řek? Moje paměť lidstva. No a co jako to lidé prožili budování balist, tak a jim to kurva řekne. Poslední věc, nejoblíbenější událost, za mě rudá svatba, za mě asi taky jako byla hrozná na jednu stranu, ale byla, byla fakt cool. Bryn je příliš zaměstnán do své židle, kdyby dostal DX Racer, tak by se z toho už když je měl Bron, kurva, no. No jasně, Denerys je i viděla, tam vlastně, tam letěla někam a tam už na ní stříleli z balisty, že jo. To mě to změnilo to, že Denerys rozjebala mě drakem. No, změnilo by to to, že třeba by jí neumřel ten předchozí drak, třeba by se nenechala zajmout úplně, nenechala by si zajmout tam, tam tu couru, Missandei, a pak by třeba se z ní nestal úplný magor, ale on Bren není informátor, jasně, je to bytost, která nerada zasahuje do děje. No tak ať, ať tak měl chcípnout tam normálně, měl, nebo tam měl zarůst do toho strobu nebo něco takového, ale když ho tam potom pošlou a nic nedělá, tak je to krajně iritující. To ale Daenerys ví taky. Možná nechtěl, aby draci přežili, hmm. Kdo ví, možná, že to je jeho velký plánek dostat na trůn nebo něco takového, no. Jmenuje se Sotoris, je to prý obří džungle, plná lidé jedu démonů, dalších nepopsaných bytostí. No jasně, já jsem to někde, já jsem to tehdy dáčet. Peter Gerenu, pak fake Jack Sparrow. Jak se o tom nic neví. Hm. To chytrý. Jo. No. Jack mohla tušit, že mají balisty. Jo, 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 já jsem si vzpomněl, že jsem jako viděla, no. Bron taky zmizel. Jako spousta děvejch linek je taková úplně neuzavřena. Dobře, zapomněl jsem jednu věc. Čas? Čas? Měl jsem stříhat, to je hlavně. Píti zase hlavně, že má křeslo všechno skurvil. Bude totálně k ničemu, A to je právě to otravný, že jo? Jako když už se rozhodnou, že nikomu nic neřekne, tak tam jako nemusí bejt. jo. V tom díle byla jedna Brenova vize, když utíkala před Night Kingem od té doby. No jasně. A my na úplně zapomněli, že existuje v tom třetím dílu třeba, že jo? Tam prostě, o, koukám do vran. O, najednou se zase probudím a úplně nic, neřeknu nikomu nic, nic se neděje. A umřel Jamie. Jo, no, A Jamie úplně zvrátil celý svůj charakterový vývoj. to byla paráda. On absolutně nemá úlohu v téhle sérii, měl umřít. jo, no. A čemu chce teď Denery zvládnout, když všichni schořili na popel, lul? Tak zbytek království je furt v pohodě, že jo? tam bylo, že už někde letěl, ale v té době ještě nemuselo mít balisty na lodích a nikam vyplout. Co? Ne jako, že Daenerys... Ne, nechápu, jak to myslíš vlastně vůbec, jako, protože... Tam Bren letěl stoprocentně nad Night Kingem, to jsem vůbec nemyslel o tuhle scénu. Jsem myslel jako, že v tom dílu, kde Bren před... Wow, já jsem takhle hrozně dole. Prostě to mohlo být o pár týdnů později. Se... Drak už byl zahojený. No. Dobře, to prostě No takhle. Já až tak. Brand to udělal na schvál, počkej, si všichni navzájem povraždí. Vždy by to ještě Brand nemusel vědět. Jako, tak buď vidí všechno, nebo nevidí všechno, nebo já nevím. Času měl dost, prostě. Včera jsem se mohl kouknout tvé tři videa o God, jsem nikdy nenašel. Ježíš, chajme. Nikdy neviděl. Jak jsem říkal, owner of nothing. Jo, jo. Dvakrát jsem odešel na 15 minut a furt se řeší dva hra o trůne. Já vím, je to smutné, já bych chtěl hrozně stříhat to video. Kdo byl důležitější, Rikon nebo Bren? Hmm, těžká otázka. Asi Rikon ty vole, jediný co Bren udělal bylo, že řekl, že John je Targaryen a všechno tím dojebal. Že třeba, ale zatím to vypadá, že Bren prostě chce, aby John byl na trůně nebo něco takového, protože všechno, co dělá, vlastně směřuje k tomu, aby John opravdu musel na tom trůnu skončit. Udělal z Daenerys vlastně Magorku, tím, že jí neřekl o balistách, o kterých, i kdyby o nich, prostě, ať už o nich věděl nebo ne, tak jako, postel si 120 let starý bozík, <laughs> okej. Okay. Ale aby něco viděl, tak se musí Bran soustředit, víc svatba. Nevěděl o tom, dokud mu to sam neřekl. Jako ověřil to, no kvůli Brenovi umřel Varys. V zásadě. Ale zaplatil to Jaime A to, ten John byl taky libový, jak tam P. Slip mi, že to nikomu neřekneš, Daenerys, že jo, to, že jsi Targaryen a máš právo platný nárok na trůn, bla, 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 a John P. Samozřejmě, pak přijde s těma segrama za, za Brenema. Brene, řekni jim to. <laughs> Ty vole. jak, e, se to jmenuje? Uh. To je to. To je přesně to, co John udělal. Outstanding move. Ale <laughs> jako je jak ze školky nebo něco takového. Zaplatit za to Jamie Veris mu neodpustím. <laughs> jo, jo By the way, už Arya všechny ze svého seznamu. Cersei zabilo kamení, takže bohužel se remý, že Tyrion taky neudělal nic extra za ty poslední dvě série. Také z malíčka Varise a Tyriona se stali docela kreténi prostě od nějaký do čtvrtý série byl úplně největší mistři všeho, pak v pátý to bylo jak jako, uf, ok, ok, ale ještě nejsou furt špatný, pak Tyrion ten to nějak zvednul tam přes, no v pátý série byl ještě v pohodě, nebo i v šestý mám pocit, prostě teď Styriona se stal v té poslední, v osmý sérii úplně trotl, z malička v předchozí sérii, úplně fucking dumpster. Varys ten postupně tak jako taky hloupne. Ale Varys aspoň, no, ten byl v předchozí sérii úplně k ničemu. A teď se z něj stal zase jak trochu jako užitečný člověk, nebo jako takového. Malíček měl ubohý ukončení, jo, no to dost. Já jsem ho měl vždycky jako hrozně rád z těch všech lidí, že prostě ten, co hraje sám za sebe, ale zároveň jako prostě takový dobrý čůrák, ale ne, ten, ne úplně extrémní, prostě jako takový jako správně, správný čůrák, já nevím jak to říct. <laughs> Poslední věc, co mohla zachránit Brena, by bylo, kdyby odletěl v tureckém sedu s rudýma zářícíma očima a začal by z rukou střílet blesky. <laughs> jo, pochopil jsem, jak si to myslel, no. Ale jako, já nevím, pro mě je prostě brenu už totálně zbytečný, jako, tak to tam nemusí být, když nic nedělá. Tak je to úplně jako, mohl umřít tam, mohl zabít, ne, ne, no, měl jeho sílu nebo něco takového, ale jako... Nevím, no. Hm, Tyrion je ten malý? Jo. Už si to nepamatuju. Jo, jo, Všichni tak, Daenerys, Daenerys, Deny, den den ale nikdo nikam nenapíše jí celé jméno. <laughs> to je pravda. Čím vlastně Game of Thrones? Prosím tě, o tom, jak všichni chtějí mít takovou sesli, která je udělaná z mečů, je fakt nepohodlná. Všichni na ní chtějí hrozně moc sedět. Tak nějak. Ani horu nezabila, pokud si pamatuju, nechtěl, by, nechtěl byste změnit téma, celkem jo. Ani horu nezabila, pokud si pamatuju, že ho tam po té scéně s krysou. ještě důležitý na konci seriálu, tak má na to jeden díl, aby byl důležitý. <laughs> tak uvidíme, snad to zvládne ještě víc mě zrušily zrušili produkci těch dalších seriálů ze světa God, vzhledem k tomu, že Westeros byla ta nejméně zajímavá oblast. Jako... Wow, on to napsal. Queen Daenerys, Stormborn of the House of Targaryen, First of her name, Queen of the Andals, the... Ro... Cože? Co to je? Rohy... Rohinár? and the first man, lady of the seven kingdoms and protector of the realm, lady of Dragonstone, queen of marine, Khaleesi of the great grass sea and the unburn, breaker of chains and mother of dragons. Wow, real shit. Požilo to křeslo vůbec? Ne, přežilo křeslo, myslím, že jo. Proč God neskončí takže že Arya všechny kuchne? <laughs> bude, bude vládnout, to je bylo vtipný, to celkem jo, 0% šance na to, aby se dožila konce dílu. <laughs> ok. No let's, nazdar, nazdar, vede se fajn, viď? Kde je Kalisi? je Daenerys. Tohle bych si zapamatoval, určitě. Hej, jede si, ale zdar. Je to jako nějaká verze sushi. <laughs> hmm. By se prodávalo nejspíš. Proč jsou všechny hrdinky v komiksech tak fik? Neměl být někdo podle teorie White Walker, nevím, já jsem teorie o Game of Thrones nikdy nesledoval. Ale celkově, já teorie nesleduju kromě Avengers Long Night, to by mě zajímalo. To zajímalo všechny asi skoro nejvíc, mám pocit. Jako Robertová Robertová rebelia, tohle to zní docela dobře. Breaking Bad za mě nejlepší se dá všech dob. No hádám, že teď už si můžeme na ferovku říct, že jo. Já doufám, že pan Martin dodělá knihy a tam konečně dostanu ten uspokojící, logicky dávající konec. To co by bylo prdel, kdyby Martin řekl, úplně, jo, jo, takhle to udělejte, protože má napsaný úplně dva konce. A tohle je jeden z nich, a pak má druhý, který je úplně lepší, nebo jako, víš co. Takže teď kon vyšel, ten si dá, oh, tak tohle si, tohle si mi nelíbí, OK, použijeme ten druhý konec. <laughs> jsem jenom takhle otestoval seriál na HBO, víš co. Je tady Band of Brothers, to mám asi radši a toho. A já fakt nemám rád válečný filmy ani seriály obvykle, takže to je tady můj ten a Breaking Bad to je asi můj nejoblíbenější Magnet nezrušili Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.